Ahoj, tady Dušan a Anežka. A tenhle ten rok 2024 byl moc krásný. A je Silvestr. A my jsme se proto rozhodli, že uděláme silvestrovský speciál, který vyjde na Silvestra, což je úžasný. Chceš tomu něco říct? Že to je hustý, že už je konec toho roku. Jo. Že to uteklo hrozně rychle. No a proto si řekneme náš oblíbený film tohoto roku, naše nejsledovanější dlouhý video a naše nejsledovanější short video. A už bouchaj. Je takhle třeba Megina zabila. No, Takže tak. Maggie je náš pes, pro ty, co neví. A my se pomalu vrhneme na to. Takže, náš oblíbený film tohle roku. Můžu začít? Jo, začni. Tak jsou to Mimoni, prostě jsou oblíbenkyně Mimoni 4? Ta 4 vyšla tenhle rok, jo? Nemyslím, že jo? S tím švábem tam tě. To já jsem ještě neviděla, já jsem to neviděla teda. Ale můj nejoblíbenější film Deadpool a Wolverine, byl jsem na tom v kině. Hned první, jak to dávali, ale ono to bylo ještě s anglickýma, jako v angličtině a s českýma titulkama a bylo to lepší. Já jsem to pak na to ještě v češtině a angličtině je to lepší, s titulkama doporučuju. A to je tak asi všechno, co bych k tomu řekl. Chceš ještě něco říct k těm Mimonium? Ne. Samé šváb, no. Nebo k tomu Deadpool a Wolverine, ty jsi to viděla taky? No, asi nic. Tak když nic, tak nic. Takže řekneme si naše nejsledovanější short video. Tak to já budem. Jo, je to... To rozloučení. Jo, když jsme zrovna jeli na dovolenou a to video se jmenuje Důležitá informace a moc vám děkujeme. A smajlíky, bylo to 463 zhlédnutí. Takže vám moc děkujeme, že to sledujete. Jo, Jste nejlepší prostě lidi. Bylo to o prázdninách, když jsme zrovna byli na dovolený, jsme se na to koukali na dovolený a byl to šok a byla to krása. Další, to video bylo krátký a zrovna při rozloučení, ale jsem rád, že jste to takhle hezky dokázali a děkujeme. A tomu nejsledovanějšímu dlouhýmu videu, to nevím, to bylo naše první dlouhý video, to bylo z farmářských, farmářský prodejny Hrdlička. Bylo to super, jo, udělali jsme i z toho ochutnávku, bylo to super, my jsme se moc pochutnali, měli jsme nějaký ty mixy, ty pálivý bonbony, bylo to super, rozhodně to navštivte. Musíte se podívat, musíte to navštívit. Zase o prázdninách, ty prázdniny prostě utekly rychle, ale byly pro nás výhodný, co se týče toho YouTubeového kanálu, zhlédnutí a všech různých věcí. To video má nějakých 63 zhlédnutí. Bylo to super. A to mi připomíná, že byste se měli podívat na naše předchozí video, který je hodně děsivý. Jsme zrovna byli sami doma a natočili jsme z toho video, jak nám tam asi straší. Rozhodně doporučujeme večer pro nějakou strašidelnou atmosféru. Tak ty seš fakt, já bych to doporučila. Když se dívá nějaký malý dítě, tak si to radši nepouštím. Prostě nepouštějte si to malý dítě, poslouchejte Anežku. Ultra děsivé. Neposlouchejte ho. To bylo takový upozornění. No a na konci tohoto videa, což bude za chvilku, jo, utek ten krásný rok. My vám taky přejeme hodně štěstí. Krásný nový rok. Ale zůstaňte, ještě vydržte. Ještě neodcházejte lidičky. My totiž s váma budeme dělat odpočet. Vy to asi uvidíte až zítra, protože kdo má náladu, takový krásný den koukat na naše videa samozřejmě. Takže chvilku počkejte a za chvilku si dáme odpočet, jo? Ahoj! Ještě se uvidíme. Takže, za chvilku začneme odpočet. Jo. Takže, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Užijte si ho. Tyjo, až mu z toho upadl mozaik. Užijte si to, já jsem už rok 2025. Úžasný. Úplně úžasný. Já jsem za to rád. Byl to super rok. Přišel se podívat i Kostlivec Tonda a
Plišák Franta. Je to úžasný. A to asi vše, co jsme k tomuhle videu chtěli říct. Loučíme se a uvidíme se až v dalším roce. Ahoj. Jako v roce 2026? 25. No vlastně. Už. No Teďka. už. Vlastně. A mně to nedošlo, pardon. No, Tak jo. Seš nevím co. Tak se uvidíme za chvilku zase. Čau. Ahoj.